Nazdar, kluci. Čau. Šviháci konečne dorazili. Naše drahé klientky sa na vás pýtajú už celý týždeň. Ja som pripravený vaše klientky urobiť šťastnými tu a teraz. Ahoj, Dané. Já se jenom bojím podívat na cizí ženskou. Žádný blbosti, jo. Ahoj, Klárko, Proučku. Zapni si kameru. Tady je Filip a tady je Dan. Dávej mi tam na Ondřeje, prosím tě, pozor. Ahoj, Dan. Ahoj, Leo. Takže ty máš syna. Kluci, není to tak, jak to vypadá. My spolu nic nemáme. Iba dieťa. Tajně to vedeme jenom proto, že nechci ztratit Evu. Mám na teba takú prosbu. Postaral by si sa na 3 dní holé. Jo. Leo! Nevím, jakou má tohle trvanlivost, ale smrdí to parádně. Děti přece nesmrděj. Tak si čuchni. No, dojdu si zbalit, pojedeme k tobě domů, jo? Nie. Co nie? Proč nejdeš ty za ním? Vždycky říkáš, že Dan miluje překvapení. Lásko, co tady děláš? Už to vím. Super, Jak se jmenuješ? to je Leo. Kde máš rodiče? Tam. Ondřej je Leův táta? Jo. Proč já, ty vole? Vždyť Filip je svobodnej. Tomu by nikdo neuvěřil. Ahoj, Klárko. Zapni kameru. Ahoj, Klárko. Takže to vyklop. Ono se taková věc těžko vysvětluje. Aha. Ahoj, kluci. A ty jsi kto? Já jsem Helena a ty? Já jsem Leo. Čau, Leo. Tati. Kto z vás druhý otec? Já jsem otec. No, on není jeho otec. Aj, čo? Myslím, že by ste sa mali dohodnúť, kto je otec. Mám tu na to len jednu kolónku.